Jsou územní limity téma, o kterém by měla jednat vláda Jiřího Rusnoka? Já jsem vždycky říkal, že energetika by neměla být rukojmím ideologické politiky a myslím si to stále. Proto z věcného hlediska nevidím žádný problém, proč by o tom nemohla jednat vláda Jiřího Rusnoka. Možná proto, že je v demisi? Vláda samozřejmě neprolamuje žádné limity, pokud o tom bude jednat. Limity musí být dány, nebo těžba uhlí za limity musí být dána jiným dokumentem, a to je státní energetická koncepce, surovinová politika, je tady horní zákon, který chrání všechny za případnou tou těžbou. Tedy vláda, pokud o tom bude jednat, tak to neznamená, že se začne těžit. No, na druhou stranu, pane poslanče, to usnesení vlády číslo 444 z roku 91 prostě vytyčuje nějaké územní limity těžby uhlí. Pokud by vláda Jiřího Rusnoka v demisi jednala a přijala by jiné usnesení, kterým, řekněme, revokuje to z roku 91, nebo to usnesení prostě bude nějakým způsobem posouvat těmi limity, či je prolamovat, tak ani to by vám nevadilo? Tak je to určitě otevření té diskuse. Já si myslím, že my se musíme zamýšlet nad tím problémem v daleko větším kontextu a bez ideologií. Pardon, pane poslanče, zamysleme se hned za chvíli. Zajímá mě jenom to, jestli vám nevadí, jak jste říkal, jednání o té věci, když to bude dělat vláda v demisi Jiřího Rusnoka, a nebo když by přijala usnesení, které by nějak zásadně šlo proti tomu usnesení z roku 91. Mně by to nevadilo, protože to neznamená automaticky těžbu za těmi limity, jak jsem říkal. Ta těžba za limity musí být dána mnoha dalšími faktory. O některých jsem již hovořil, další samozřejmě jsou dány například tím, že by musel být vytvořen společný nějaký státní podnik, který by garantoval mnohem více jak ekologii, tak samozřejmě, aby část vytěžených prostředků zůstávala v kraji a zůstávala pro státní rozpočet a tak dále. Tedy zrušení toho usnesení neznamená automaticky těžbu, proto mi to nevadí.